Já vás vítám u nového videa a dneska, počkejte chvíli, to bude jakože máme Neblus a jakože tam máme takové tyhle všude skiny, to a můžeme, jako tady nemáme nic, ale můžeme udělat tak. Můžeme udělat třeba tak. Můžeme udělat třeba vložit. A můžeme třeba udělat třeba tenhle syn. A dáme a my se budeme otáčet. Vidíte? Já mi to zlepším. Tak. Točíme se. Teď se necháme zabít. Třeba tohle. Má radost. A teď. Co chci udělat? Teď. Tohle. A můžeme dát položit. Mně se líbilo tohle. Tohle se mi líbilo. Jako tohle. Tohle se mi nejvíc líbilo. Úplně nejvíc. Proč? Protože nevím, jak to popsat. A to takhle vidíte, tady jako máte tak. Já musím najít nějakou tu bránu, abych vám to zblízka ukázal. Jo, tady jsou třeba 2. No a vidíte sami. Tak. Jo, dík. Ale to zase budeme mít problém. Sakra. A pro tyhle mody Neblus bych se s váma loučil a čus, bus, autobus, čau. A uvidíme se u dalšího videa. Čus.